Tak tady pár zprávyček. Velvyslancem KLDR v Česku bude syn Kim Ir-sena. Do jisté míry otce připomíná, říká koreanista. No, já pokud jde o Korejce, tak se mi zdají všichni hodně podobný. Takže to musí říkat koreanista, že mu je podobný. Japonci vymírají, mladé přestává zajímat sex. Já to docela rád čtu. Mladé. Čeští kuchaři ovládli jednu z kategorií prestižní soutěže díky zabíjačce. Zabíjačka, to je český specifikum, ta má, myslím, ještě velkou perspektivu. Zemana na cestě po Asii doprovázel i šéf zbrojovky, které vybuchl sklad ve Vrběticích. To mě nepřekvapuje, tam je spíš obdivuhodný a je dobře, že se nestalo, že taky nevybuchlo letadlo. Ale pokud jde o to, kdo lítá s panem prezidentem, to si myslím, že záleží na posledním večírku. Co dělají Češi za volantem? Píší textovky, nadávají i provozují sex. Já teda píšu textovky a nadávám. Močení v stoje není trestné, rozhodl soud v německém Düsseldorfu. To se mi ulevilo. To se mi ulevilo, že by mě zavřeli za to, že močím ve stoje, to je představa. No a nechtěla jít s mužem na rande, předstírala proto smrt. Musím říct, to se mi stalo už před 30 lety s jednou slečnou. Tak, to by bylo všechno.